Zdarec z lidí tady Vrek. Vítejte u dalšího videa z Wayfinderu, protože máte hromadu otázek a mě to vždycky trvá půl dne, než se tady do ten z té hry dostanu. Tak jsem to konečně nalogoval po asi dvou hodinách čekání ve frontě. A další mám další content ze hry Wayfinder na základě vašich otázek, které mi píšete buď do komentářů nebo na Discord. E, tentokrát se bude jednat o monetizaci Wayfinderu, protože jak jsem již řekl, aktuálně si můžete hru koupit za nějakých 18 dolarů na Steamu, pro tu nejnižší verzi, tu úplně základní, aby se měl jakoby ten přístup do té hry, na čiži, jako dostanete i nějaké bonusy, nějaké, nějakou prémiovou měnu a nějaké tituly za to, že hrajete jakoby s tím Founders Nicméně, nicméně. Je tady jedna věc, která je třeba, kterou je třeba adresovat, kterou jste mi psali e, i v komentářích, že Titans hra používá predatorské mechaniky, co se týče nakupování prémiové měny. E, Líčky, já nevím, kolik tady máme jakoby fanoušků Warframeu, nicméně já to budu hodně srovnávat s Warframem. Co se týče monetizace, co se týče monetizace Wayfinderu, a budu se bavit především a jenom o té samotné stránce toho placení, téže té, té prémiové měny, tak v aktuální stavu ano, používá to mě moc nesympatický systém, jakoby nepřesné měny. Já tomu říkal nepřesná měna. Pojďme se na to společně podívat, co tím myslím tady, když si vlezeme do shopu, tak si všimněte, že první věc, která vás tady uvítá, je de facto item shop ve stylu Fortniteu. Jo, tady tyhle ty nabídky jsou časově limitované a budou se střídat na základě toho, eh, ko, jak tomu vyprší čas. Má to dvě, eh, dva taková úskalí. Jedna věc je, že vás v tom item shopu bude neustále čekat něco nového. Na druhou stranu to vyvolává FOMO efekt. Eh, FOMO Effect, nevím, jestli jste znali titulansou termínu, ale FOMO Effect je anglická zkratka pro Fear of the Missing Out. To znamená strach z toho, že to minete, že, že to prostě mít nebudete. Úplně stejný princip používá i Fortnite. Je to tady taky, to znamená, že na nákup tady tohle toho skinu máte 19 hodin. Pokud to prošvihnete, tak budete muset čekat zase, kdo ví, jak dlouho, než ten skin budete moci koupit. Bohužel, ta věc tady je. Mně třeba osobně to nevadí, protože. Já mám raději, když mám na výběr jako třeba z pěti věcí, než z milionů různých věcí. Ten item shop potom nevypadá na první pohled tak strašně nabouchaně, ale je to jedna z věcí, na kterou je třeba myslet, když se pustíte do Wayfindru. Takové věci tady jsou. Potom tady máme jednu takovou další věc, je, kterou, kterou jsem slyšel v komentářích, že hodně kritizujete a to, že se dají koupit zbraně přímo za prachy. Za reálná prachy. Tady tohle jsou regulární zbraně, které má můžete hrát. Toto nejsou skiny, toto jsou zbraně. Ano, můžete si je koupit. Nicméně každá tady z těch zbraní se dá vykraftit. Otázka je, jak moc velký, když to řeknu trošku lidově, voser bude ty zbraně vykraftit. Nicméně každá ta zbraně se skládá ze čtyř částí, ty čtyři části, když postavíte, můžete si potom vykraftit zbraní. Není tady žádný čekací systém na ten crafting, jako má třeba Warframe. Ty, jak má, dáte craft, craftíte okamžitě, okamžitě tu věc máte. Nicméně je třeba na farmě ty materiály. Já nemám žádné materiály na to, abych ukázal, jak velký, eh, velký voser to je ty farmy, eh, ty materiály, protože ty jsou trošku až později ve hře. Nicméně to, co eh, tady v té hře je a co nejčastěji kritizujete, je to, že když se na to podíváme, když vpravo nahoře, když se podíváte, já mám 500 nějakých run silveru, ok? Když e, to vyjde z early accessu ta hra, tak vy budete mít přesnou nulu. Budete si chtít koupit tady tuhle tu, tu brokovnící Demetria na Windgrave, kterého aktuálně hraju, jo? A vy byste očekávali, že bude existovat balíček těch run Silveru na to, že si ho koupíte a koupíte si tu konkrétní zbraň, která jsou 1150. Nicméně balíčky jsou 500, 1100, 2300. Takže když se na to podíváte, nevíde vám to a budete vždycky muset sáhnout po tom drahším balíčku. Toto je jedna z praktik, kterou já nenávidím v MMOčkách. Tady tohle je čistě predátorská mechanika. Nicméně byl k tomu takový obrovský backlash, že se k tomu vyjádřili samotní vývojáři a ceny těch věcí v item shopu budou předělávat tak, aby byly příjemnější k hráčům. Trošku mi to přijde tak, že se pokusili, jako jestli jim to hráči strpí, takže by na tom mohli jako získat nějaké peníze navíc. E, nicméně backlash samotných hráčů byl takový, že de facto hned první den po releaseu adresovali tady tohle věc, že sami chápou, že tady tohle to není úplně přívětivé k hráčům a že to budou předělávat. Takže samozřejmě názor na to můžete mít, jaký chcete, hra je, hra je v Early Accessu, je dost možný, že jako nezamýšleli si nic špatného, nicméně dobrou vizitku to té hře neudělalo. Jo? Takže ta, ta škoda už byla napáchána. Jo, je důležité pamatovat na to, že ty zbraně, které se tady můžete kopit, se dají prostě vykravky. It is what it is, jo. Takže ono, jestli z toho chtěli penízky navíc, dostalo to beklež jako prase. Takže když se kouknete tady na tohle, nemusíte mít strach z toho, že ty ceny budou predátorsky, budou to předělávat. Otázka je, jak to budou předělávat, ale rozhodně to bude podle mě vycházet tak, abyste měli přímo balíčky těch hrdinů silveru na to, abyste si mohli koupit třeba tu konkrétní zbraň nebo toho konkrétního hrdinu. Mimochodem, hrdinové se taky kraftí, e, to vám někdy taky můžu ukázat, to jako je zajímavý systém, kdy vy ty hrdiny vyvoláváte z různých dungeonů a sbíráte jejich části, abyste je potom jakoby dali dohromady a vytáhli z toho vojdu, do kterých chodíte kvůli těm dungeonům, jo takže toto je jedna z věcí, na kterou jste se mě ptali, e, já jakožto hráč Warframeu toto ani nějak, nějak moc nevnímám, e, nelíbí se mi to e, vím, že tady tohle to není úplně košer, nicméně nemyslím si, že by to měla být jakoby úplně překážka pro hráče, jak říkám zvlášť po toho, co adresovali, že to budou měnit ale Vím, že je to citlivé téma, víte, že já to hodně často probírám, víte, že moc často kritizuju hry, které TitleNS používají. O Wayfinderu jsem zatím mluvil jenom v dobrém. TitleNS je věc, která mně se nelíbí, nicméně budou jim měnit. Další věc, která je tady monetizovaná, je tzv. Reward Tower. Reward Tower je de facto Battle Pass. Vy to otevřete, máte tady nějakou mapu, po které chodíte a sbíráte si odměny. Vy za každý level, který vidíte tady vlevo nahoře, pokud mi to půjde, já vám to tady ukážu vlevo nahoře, máte takové klíčky. Pokaždé, co dáte level up v tom Battle Passu, za to, že prakticky hrajete, tak dostanete klíček. Vy potom šlapete tady po těle políčka a otevíráte si odměny. Máte tady nějaké skiny, jo, Ascendance, Weapon skin, toto jsou skiny, toto nejsou prostě pěkně zbraně. Když si koupíte zbraň z toho item shopu, je to zbraň, má různé skilly, má různé staty. Toto je jenom a jenom skin. A i ty battle passy mají i několik úrovní, několik pater, takže si můžete přesně vybrat, kterou cestou se vydáte. A neměli by být časově omezené. To znamená, že tady těle z těch season passů, nebo tady z těch battle passů, nebo nevím, jak to nazvat, prostě tady těch River Tauru, budete mít víc, které si budete moct koupit, nicméně nikdy nevyprší. To znamená, že vy se k němu budete moct kdykoliv vrátit, nejste do toho časově tlačení, například jako je e, Battle Pass v New Worldu, nebo ve Fortniteu. tomu Battle Passu se můžete kdykoliv vrátit, on prakticky nevyprší. Což si myslím, že je docela férové, nicméně zatím nevíme, kolik ty Battle Passy budou stát, e, samozřejmě vy si můžete koupit, e, vy si můžete koupit ty klíčky že jo, za 150 run silveru, takže když jich budete chtít nějakých 10, tak vás to vyjde nakolik každý stojí 150 x 10, to máme 1500, takže kdybychom si chtěli koupit 10, stejně musíme sáhnout po balíčku za 20 dolarů a to máte 2300, což znamená, že si těch klíčů koupíte, já nevím, nějakých 18. Jo, a tím jako postupíte v tom Battle Passu docela jako hodně. Mě ty klíče nejsou jako úplně drahé, takže jako třeba to někdo využije, já třeba ne, já raději ty hry hraju, než abych si to skipoval. Nicméně je to jedna z věcí, které je dobré adresovat. Těch reward taurů v aktuálním stavu je trošku více podle toho, kolik, jaký jste si koupili founderspec. Já vám bohužel ukážu jenom tady ten úplně nejzákladnější, protože toto je verze hry, kterou si koupí nejvíce lidí. Ta úplně nejlevnější, ta úplně nejzákladnější. Toto je to, co vás čeká. Nicméně, když už jsme u toho, tak samozřejmě, co se týče monetizace, eh, nějaký zhled těch postav k tomu má hodně co dodat. Jo, prostě skiny a vzhled postavy a mikrotransakce, to jsou ta věčná láska. To znamená, že když se tady podíváme ještě přímo na tu postavu na styl, což jsou vysloveně skiny, můžete si všimnout, že opět tady tohle rozhraní vám bude hodně připomínat Fortnite. Jo, můžete si tady navodit nějaký loading art, já ještě žádné nemám, já jsem si ještě neotevřel, protože než abych hru hrál, tak jsem spíš čekal ve frontě. Nicméně je to úplně stejný systém, jako používá Fortnite. S tím bonusem, že si můžete vlastně ty části, ty zbroje ještě přebarvovat, takže i na tom začátku se můžete trošku odlít než vám hra dá z Battle Passu nějaké skiny navíc a začnete vypadat trošku jinak. Takže to jsou takové jakoby hlavní věci, co se týče monetizace, já doufám, že vás to neodradí, protože za mě Wayfinder je strašně fajn hra, má stále potíže, což bude de facto další video, o kterém budu chtít mluvit, což bude adresace nějakých problémů právě na to připojování serveru, protože to, co se děje s tou hrou aktuálně je šílený. Ne, nemyslím to šílený jako šílený, jako že bych chtěl nějak kritizovat ty vývojáře, protože já u sebe u tolika releaseů různých MMO, že mě to vůbec nepřekvapuje, mě to prostě nevyvede z míry. Nicméně to vyvádí z míry hromadu lidí, kteří v životě nikdy nezažili early access. Takže to bude jedna z dalších věcí, o které budeme mluvit v rámci Wayfinderu. A to je všechno, líčky. Já doufám, že se vám tady tohle to video líbilo. Já vám moc rád děkuji, pokud se video dokoukali tady do tohle z toho bodu. Pokud tomu dáte like nebo mi dáte subscribe, já z toho budu moc vážit, nic to nestojí, tady kanál to posouvá mnohem dál a dál já potřebuji hitnout tu tisícovku, ať si to můžu odškrtnout ze svých milestoneů, ze svých úspěchů tady na téhle digitální platformě, takže pokud to budete fílovat, já si budu moc vážit toho, že mi ten subscribe dáte. Líčky a ty už klasické a my, my se uvidíme zase u dalšího videa. Mějte se hezky a zdarec.